Takže snímek uložíte stisknutím ikony Save. V ten okamžik se vám uloží obrázek. Chvilinku to trvá, je tam prodleva, tak pokud byste váš děj byl dynamičtější, tak je lepší předtím, než ukládáte obrázek, zmáčknout ikonu Pauza. V ten okamžik se vám obraz zastaví a vy víte přesně, co budete ukládat.